My kluci, když se s náma holka rozejde, tak máme většinou náladu. Proč se se mnou rozešlo? Já bych chtěl jít aspoň důvod. A tak jsem si pro dnešní videjko připravil 100 důvodů, proč nechodit s klukem. A ne, lidi, já jsem si je fakt jako nevymyslel, jo, nebojte se, za chvilku vám vysvětlím proč. Tak či tak by to bylo docela dost divný, kdybych tady u tohohle byl sám a reagoval na to jako jenom z mužský polovičky. A tak jsem si pozval dneska i ženskou polovičku. Máme tady Maky. Před nějakýma 4 měsícema cca jsem viděl videjko od Peťana, kde reagoval na 100 důvodů, proč nechodit s klukem. A já chci samozřejmě vědět, ale ne, že ne, protože není i 100 důvodů, proč nemůžeš chodit jako s tou holkou. Jako no, opačně. To jsem nic takovýho nenašel. Škoda. To bychom možná mohli udělat potom anketu na Instagramu, aby nám lidi psali ty důvody a schválně to by bylo celkem zajímavý slyšet od vás. Tak či tak dneska budeme koukat právě na těch 100 důvodů, proč teda nechodit s klukem a uvidíte to jakoby reakci od holky a zároveň reakci od kluka, jestli to třeba jako pro mě dává logiku nebo i pro Makinu dává logiku, protože každý má nějaký jiný důvody, že jo. Tohle videjko rozdělíme na 2 party, protože fakt těch důvodů je hromada, takže dneska se podíváme na prvních 50 důvodů, proč nechodit s klukem. Oprava, nakonec jsme jich stihli jenom 25. To víte, tak trošičku jsme se rozkecali. Takže pokud se vám bude videjko líbit a chtěli byste pokračování, což my víme na 100%, že budete chtít, protože my to stejně natočíme, tak hoďte tam ten like a jo, když tak se mrkněte na naše 2 Instagramy, máte to když tak teďko tady nad náma. Budeme moc rádi za follow. Máme tady vedle sebe noťas, kde máme těch 100 důvodů vyznačených. Jinak těch 100 důvodů jsme si teda nevymysleli my sami. Je to z jednoho Twitteru jedné holky. Teďko teda vůbec reálně ani nevím jakýho, protože už si to fakt jako nepamatuju, když jsem to viděl před 4 měsícema. Ale když tak odkaz na ní máte, když tak popisku videjka, aby se neřekl, že jsem si to tady prostě sebral a čus nazdar. My se na to instantně vrhnem a Maky, přečteš nám první otázku nebo věc? Dobře, tak první otázka je, že má fotku s ulovenou rybou. Nevím, to mi nepřijde až tak divný, protože znám hodně kluků v mém věku a mají fotku s tou rybou. Dokonce jeden má i pověšenou nad postelí. Tak, ale což to už je divný. To už je divný. Ale je to roztomilý, je mu tam 10 let a chytil fakt velkou štiku. Nebo uhoře, nebo něco takovýho. Byl to Milan. Tak či tak já nevím, za mě, jako já vůbec nerybařím, takže mě to asi nějak jako se netýká, ale nevidím to nějaký extra důvod, proč jako s tím klukem daným nechodit. Já už tady čtu další otázku, proto se směju, jo? Jako dárek od něj dostaneš panderu. Reálně od Vaška jsem dostala na naše první výročí pandoru a můžete se všimnout, já ji nenosím a dala jsem jí sestře, protože to nenosím. Počkej, nedala jsi to sestře. Pak jsme to šli vlastně vyměnit, ale jednu část má moje sestra. Takže jsem vlastně dostala fakt jako náramek, myslím, že s ničím jenom ten náramek, ale já náramky jakoby nenosím, já v té době nosila jenom ani ne už náramky, jako gumový, ale gumičky jenom, což mě to bylo dost nepříjemný, navíc při škole mi to fakt bylo nepříjemný. YouTuberský náramky máme na mysli. Jo, máme tamhle pověšený, během videa to většinou vidíte. A tak jsme to šli vyměnit za prstýnek, který... Teďko na sebe nemáš. Teďka nemám. Já vím, že už mi není, anebo nevím. Teďka si nejsem jistá. Cože ho někde ztratila? Ne, mám ho někde tady schovaný. A pak na uštice, jak to říct, jednou jsem si je sundala, od té doby mi je nosí sestra, takže je má ségra, no. Co? Teď tak ode mě zase najednou reakce, tak já nevím, jako Pandora mě přijde jako prostě dárek pro holku, tak jsem to tehdy kupoval, ale na jednu stranu jako chápu, že některým holkám se to vůbec nelíbí, no. Protože samozřejmě má to skoro každá holka na sobě. Ty náramky jako reálně, když jedu někdy v Praze, tak to má fakt jako hodně holek. A mně se to třeba ani jako nelíbí, jak se na to kupujete ty přívěšky, když je to jako zrovna náramek. Nevím, mně to přijde strašně kýčovitý. Maximálně bych pochopil, když máš třeba ten náramek a máš tam třeba tak 1, 2, 3. Třeba ne, prostě to kýčovitý mít na tom náramku něco vysacího. To máte klíče. Tam můžete mít vysací věci. Další důvod je, když ti na rande začne v prvních 5 minutách přednášet o investicích. To by mě možná ani nenapadlo, jako o tom mluvit. No, já taky jako trošku jako to nechápu. To je fakt divná. Je možná to je důvod takový ten, že ten kluk danej právě pracuje v tomhletom a o ničem jiným vlastně ráně ani mluvit neumí. Ale tak to bych zase chápala. Když já, tom, ne, jako, když je to divný, ale jako hodně lidí se baví o práci, takže kdyby to bylo fakt, kdyby v tom pracoval a ne jenom o tom, že jako mluví
byl do budoucna, nebo taky ten moc chytrolín, že bude strašně jako bohatý kvůli tomu, že investuje a blablabla, tak to už je zase jako divný. Já bych vypadá jenom viděl v tom stylu, že jestli automaticky hned začne mluvit jenom o té dané věci, tak čau. Jako fakt za mě jo, za mě tohle to je dobrý důvod. Že jsem o tom nemluvila. Počkej, teďko mě to došlo až. Teďko jsme si lidi uvědomili, že jsme momentálně byli po třetí otázce a my už o tom mluvíme jakou dobu, takže možná to rozdělíme na čtyři party, jo! Čtvrtý důvod, neironicky poslouchá Taylor Swift. Co? Já v tom nevidím žádný nějaký důvod, taky proč ne, proč jo. Takže... Já nevím, jestli třeba taky nějaký songy hodně líbí, ale jakože bych... Ale to je hodně zpěváků nebo interpretů, to je jako kdybyste řekli, hej, poslouchá rap, tak s tím nebudu chodit. To je vlastně úplně to stejný. Je, no. Na sociálních sítě přidává fotky svého auta, či ještě hůř se svým autem. Nevím, tak každý se většinou chce, když má takový to první vymazlený autíčko, tak se s ním chce vyfotit, že jo? Já jsem žádnou takovou fotku nedával, já jsem dával fotku jenom toho auta. Ok, a byl tam tvůj pes. Jo. Ale jako třeba, když to udělá kluk, tak je to asi špatně, ale když si vezmete holky se svýma autama, když mají nějaký, nevím, BMWčko, že jo, tak, tak u toho se nejvíc fotí ještě s vystrčeným zadkem, kozama a nejlépe úplně na něm připláclem, takže v tom nevidím taky žádný rozdíl, takže mi to nepřijde až tak divný. To je na to samý, ale spíš to vidím tak, že oni ty holky si spíš půjčujou ty auta od těch kluků. To je druhá možnost. Protože nemyslím si, že by nějaká holka si jakože jo, já chci pořádný BMWčko. Ale někdo jo, někdo na to je. Nepotkáš jich tolik, ale jsou. Neznám takový. Má rád Richarda Krajča. Maki teďko před chvilkou nevěděla vůbec, kdo je Richard Krajčo, ale když jsem jí řekl, že to je hlavní zpěvák kapely Krištof, tak už ví. Jo, jo, ale tak... Maki a jí prostě jména, ta vůbec neví o žádných jménech, no to je jedno. Tak či tak, důvod... To je úplně to stejný jako s těma reperama, jak jsem říkala, nebo Taylor Swift. No. Swift. Takže úplně zbytečný důvod. Maximálně já bych tu ten důvod obměnil, má rád TikTok Richarda Krajča, protože to je to nejhorší, co můžeš fakt vědět. Má seznam holek, se kterými spal a pečlivě věl aktualizuje. To je divný. Já nevím, za mě tohle to je fakt divný a švitý. Je to divný, ale znám spoustu lidí, co tohle má. Já vlastně jednoho. Takže vlastně proč byste to říkal tomu partnerovi nebo tý holce, se kterou jdete na to rande nebo obecně se kterou chcete chodit, taky to určitě nebudete vytrubovat, že to máte. A nebo takový to, hele, jak se jmenuješ? To je taky divný. Takže za tebe? Jo, ne? Hele, když o tom nevím. A nebo jsem s tím smířená, protože takovouhle minulost mám taky, tak mi to je asi šumafuk. Zásme... Sorry. Kurva. Za osmi nemá kamarády. Ne každý má ty kamarády. To je pravda. Takže v tom taky nevidím nic špatného. Taky si říkám, že jako... nevím. Za devátý nosí slipy. A když je to úplně jedno, co nosí. Hlavně, že mu to je příjemný. Jo, a v dnešní době ale celkem jsou dost oblíbený hlavně ty boxerky. No a na jednu stranu, já se třeba tomu nedivím, že já nevím, už jako od malá jsem si měl takový úzus, že slipy nosí jenom takový ty tatíkové, po padesátce a vykydnou se na tom, na té sedačce s tím pivem a čumí na fotbal. Nevím, prostě odmala prostě si to takhle představit, nevím proč. Co máš dneska na sobě? Nic jsem neříkal, jo, ale já to pivo, ani gauč, to křeslo nemám a nekoukám na fotbal. Za desátý studuje Newton College. Nevíme, kde je Newton College. A pak to stejný v Brně, to taky nevíme. Asi to je úplně jedno, kdo co studuje. Asi nějaká nejspíš Newton College je v Praze a pak je Newton College v Brně, já nevím. Já nevím. Vás nevíme. Další otázka je taky divná. Nechodí k volba. Takže já půjdu na první rande a hned se budu ptát kluka, chodíš k volbám? Koho jsi volil? Jako? Vůbec taky jako trošku nechápu, ale na jednu stranu chápu, že pokud jako chce nějakýho kluka, který se jako zajímá o nějaký takovýhle věci, tak je to asi jako jedna z těch priorit, co prostě první je. Nevím, tak ho naučím k těm volbám chodit. Za 13. je členem mladé ODS. Je zase to samý, je zase něco spustí s nějakýma volbama nebo nějakýma politickýma stranama. Nevím, v tom nevidíme důvod nějaký. Za 14. neumí si sofistikovaně podrbat koule na veřejnosti. Takže jako prostě takový to, že na veřejnosti prostě týpek vezme ruku a hrábne si prostě do koulí a začne se tam hrabat, tak to jako asi...
by bylo divný, no, co si budem. Je to pravda, že to je divný, ale když se podíváš sem tam, když jdete na veřejnosti, někdy si toho všimněte, jo, tak hodně mladých kluků tohle dělá, ale udělá to jako, že si to ani neuvědomí, což jako... Jako pravda, no. Je to divný, když to vidíte zrovna v tu chvíli, ale zase chápu, že si to třeba neuvědomil. No tak či tak prostě, ne, že ne, kluci... Jestli to děláte divně, tak se to prosím vás naučte. Já jsem se to taky musel učit, aby to vypadalo divně. Nebo to radši spíš nedělejte. Na veřejnosti, no, s někým. Nebo se otočte a tam podrbte se. No. Ne, ne, ani se neotáčejte. Točí na TikTok. 15. To je zase taková strašně povrchní, ne, že ne, já ta taky TikTok nemám, kdyby ho měl můj partner, což má, ale netočí na něj, jo, chápeme se, tak jako nevadí mi to, odsuzuju to sice jako ten TikTok obecně, protože to jakoby spíš nechápu ten trend. Taky ne. Ale nepřijde mi to zase tak něco až tak hroznýho, proč bych s tím člověkem neměla být. 16. Fotí si fotky bez trička z gymu. To mi taky nepřijde divný, to si vem, to je... Budu to zase přirovnávat k holkám, jo. Ty se fotí taky, mají vykozený kozy, něco jako naše Lady Dimitreska, jo. Ale i zadky tam dávají, že jo. Zadky a vlastně to vyjde úplně na stejno a u kluka, já nevím, tak chápu, že se tím chce pochlubit, co jako... si vyrýsoval, ale zase jako... Já se taky jako nedivím, no. Jako nevím. Nevidím to jako prostě point, proč s tím daným klukem nechodit, nevím. Za 17. Shisha Lover. Nevím, co je Shisha Lover. Taky ne. Za 18. odmítne ti koupit tampony. S tím tím mám zkušenost. Já bych spíš jako řekla obecně jako hygienické potřeby pro ženy. Taky bych asi nepřišla za klukem, který se mnou chodí týden, měsíc a hned no, bych ne. jako na něj vytasila, hej, běž mi to koupit, potřebuju to. Je to taky divný, takový to jako osobní prostor nebo soukromí tý holky trošku neventilovat na... Druhý protišek, který na to ještě není psychicky připravený. To asi jo. Ale vím, že já s tím mám zkušenost a mě to problémy nedělá, já nevím proč, ale když bych měl jít kupovat třeba kondomy nebo hůř těhotenský test, tak to by problém trošku dělá, já nevím proč. Ale je to taky zvláštní, že vlastně jako pro tebe mi to problém nedělá, jakože vůbec jako to neřeším, ale kdybych měl kupovat ty kondomy, by to prostě přijde takový divný, já nevím, protože na vás všichni čumí, že haha, ten si jde zašoustat, co? Já si myslím, že zrovna těm prodavačkám je úplně jedno, co si kupujete. Já nevím, vlastně já mám takový úzus, nevím. Za 19. neironicky používá opička emoji. Jediný, co by mi asi vadilo na smajlíkách, tak je, když vám někdo pošle smajlíka toho klasického. Vojtečka a... Smajlík. No prostě klasický no. Smajlík, jo. To je úplně... S úsměvem, no. Že byste vraždili. Ale jinak ostatní si myslím, že jsou úplně v pohodě. Jo, já jako taky jenom tohle, ten na něj úplně totálně nejvíc jsem alergický. Známe někoho, kdo hrozně rád posílá, že jo? Ale... Většinou teďko jsem se poslední dobou s ním moc jako nesetkal, takže díky bohu za to. Za 20. Řekne ti, že patříš do kuchyně. To je takový ten... Hrozný stereotyp, no, jakože se řekne, že ženská patří do kuchyně, no, což je takový trošku divný, protože já třeba... Ale to je to samý s uklízením, vařením, no. Čímkoliv, myslím si, že byste pár, tak to máte dělat oba dva. No, ale já třeba jsem celkem rád, jako občas tý kuchyně, nevím, jako docela dost rád, jako vařím, takže zase jako, nevím, prostě přijme to divný, no. 21. Nevěří, že jsme byli na měsíci, či věří, že je země placatá. Kdybych někoho takový dlouho potkal, tak bych asi reálně si fakt jako zaťukal na hlavu a šel bych o dům dál. Hele, já si myslím, kdo co chce, jakože země placatá, tak ať je třeba, že jo. Ne, prostě já nevím. Vždycky si říkám, co je teda za tím rohem, no, co je na tom spadneš. Konci, no právě, jako co to je, co je na druhé straně, no, nevím, taky prostě na hlavu. 22. otázka je, že nečte, myslím si, že to je taky dost divný důvod, my ani jeden nečteme, když nás to zrovna v tu chvíli jako nechytne, nějaký ten příběh. Já teda nečtu vůbec, ale jakože vůbec, já jediný, kdy jsem maximálně naposledy četl, tak bylo ve vlaku. Na základce? Fakt, že jo, ale jako bez legrace, já jsem nečetl ani knížky k maturitě. Kdo je čet? Dobře, v mém ročníku některý je četli, ale já jsem fakt nečet nic, jo. Já jako nevím. Nevím, taky mi to přijde prostě divný, že nechodím s tebou kvůli tomu, že nečteš. 23. Nosí strýčkovské kárované košile s krátkým rukávem nebo polotrička. Ale polotrička se teďka začínají nosit. Já si to taky teďko říkám, že polotrika mi nepřijdou zas tak hrozný. Jako pochopím takový ty divný košile, který nosí jako dědové, tak bych pochopil ještě možná.
Ale zase na jednu stranu károvaná košelka taky s těma čtverečkama, ne? Jo, asi. Tak jako na jednu stranu ty se nám obou jako líbí. Jo. Já nevím, jako neřešíme to. Nevím, asi v Praze nějaký jiný trend, možná, nevím. 24, když si myslí, že se v Ostravě ještě těžce hůlí. Hůlí, jsem tady. Ještě těží uhlí. 23, když si myslí, že se v Ostravě ještě těží uhlí, já to nevím přečíst. Prostě, že se tam těží uhlí, no já nevím, já jsem si to myslel, ale já nevím. Já fakt nevím, já nevím. Já si myslím, že ještě někde jako místo má sil, ne? No a poslední, 25. otázka, já myslím, že pro dnešek úplně v pohodě stačí, protože to natáčíme přes půl hodiny. Ponechává si na ruce pásky z festivalů či jiných akcí po dobu déle než nezbytně nutnou. Chápu, třeba když někdo chodí na festivaly v létě, tak prostě chce jako, že jich chce mít strašně moc, ne? Tak to je sbírka. Jako cool, sbírka přesně. A pak si to někam uloží, ne, že bych to taky někdy dělala, ale nějaký památky bych někde možná ještě našla. Jako je pravda, že já vím, že když jsem na nějakých těch, ne že festiákách, ale když jsem byl třeba na nějakých jiných akcích, třeba YouTubeových, tak jsem taky měl prostě ty pásky, ale já jsem to teda většinou hned potom sundal, protože mě to za to začalo tahat za chlupy, takže jo, to byl takový trošku důvod, ale vím, že když jsem byl jednou ještě na nějaký akci, tak jsem si to takhle nechal a pak jsem to taky nosil, tak já nevím, no. Zase opět strašně divný důvod. Jo. Tohle je 25 důvodů, proč nechodit s klukem, fakt jsme jich stihli jenom 25, teda já jsem to očekával, že jich s tím mám daleko víc, že jich s tím mám 50, že to dáme na dva party. Pokud chcete další part, hoďte tam ten like a věřte mi, bude to ještě horší. Určitě. Takže hoďte like a víš, tak se uvidíme někdy příště u dalšího videjka. Zatím, čus. Čus.